Když bych se tady vyjádřil k tomu jako bývalý senátor a předseda senátorského klubu, který jsme měli a který jsem vedl. Já osobně si myslím, že toto rozfoukávání ohýnku, že je špatně. Já si myslím, já sám senátu moc nedůvěřuji a mluvím teď konkrétně o panu Vystrčilovi. A domnívám se, že tak vážné věci, že by se měly dít trošku jinak. Mně před tou kamerou chyběl ředitel vojenské nemocnice, který před asi týdnem mluvil něco jiného, to za prvé. Za druhé, ten dopis je třeba vidět. Za třetí, pan Vystrčil je velký diskutér a to je hra, to je machiavelismus, hra ze slovíčky. A já sám si myslím, že abychom se tady bavili o tom, jestli předseda poslanecké sněmovny má navštívit pana prezidenta nebo ne, a pak jestli to má vyšetřovat policie, jestli tam prostě měl být puštěn na ten pokoj nebo ne, tak já si myslím, že tato země už zachází daleko a myslím si, že Senát rozehrává velmi nebezpečnou hru. Proto